že kľúčim. Ty si našlapiť, no to je zase našlapiť. Ukážte mi na prázdno, ukážte mi našlapov. Našlapiť na prázdno. Super. Tak, na čtvrtém místě se umístil Martin Šudová. Šudová, pardon. Jo, máme, Martin. Pojďme vybrat. Novotný. Dneskáme víc. Až bude obsahárnej potles. Tak, vybírat. Super, to bylo třetí místo. Na druhém místě máme dva chlapáky. Jakub Hrubý a Miroslav Kula. Snad to říkám dobře. Tak to bude náš lapy. Ukažte mi rychlost. Ukažte mi rychlost. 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 To je ono. Druhá disciplína nebo další. Zaskáme, kluci. Zaskáme. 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 Miroslav Kula. Zase jo. Zase jo. A na první? Mám Ronaldo. Konečně, zase. Na třetím? Ondřej Novotný. Zase. Nebo na druhé vlastně. Co si myslíte? Matyáš Hrván. Tleskáme už. Slovom prvním ovládl Miroslav Kula. Máme míru. Tady máme míru. Pinec. Ukaž mi pinec. Jsme dělali pinec. Na druhém Jakub Hrubý. Pinec ovládl Miroslav Kula. Zase. Zkej. Tleskáme už. Tleskáme. Na třetím Miroslav Kula. Na druhém Ondřej Novotný. Hezky. Třeba ovládl Kuba Hrubý. Tak.